hráčů s lidí už jsem nějak rozpali. Ještě tady vám to. Nějak zlotý centry a... dneska unavili jsem. Zlotý centry a versi. Trvá. Ty vole. Takže to je zoologická zahrada. Je to dom. To je zoologická. To je zlobě. Víte, co mě vždycky bylo? Kde je ten člověk? Tady ty srnky, ale to je dobrý, když jsem to dal ten nějaký zvíře. No, ale to oni vždycky byli. Jim všem tady dá zvířatům to. No jo, a mají tady vodu, můžu si vykoupat. No, lidi už jsem tak ospalý, že už oni už se zjistili. Já vám to stalo přesilo, že to je to ta dobrá hra, je to Zlotý con 2, 3 versián a to je všech. A čau.